Štajde, přesně tak. Počkáme ještě na Buka. A půjdeme na to dneska. Asi ne, no. Ale jako je to zajímavý. Tak. A čeknu ještě Facebook, jak to vypadá. Už to není černý, přesně tak. Už je to statický obrázek dneska. Já vím, že jsem mutnej Buku. Já o tom vím. Ono to žije. Já jsem právě nevěděl, jako jestli žiješ, protože jsem koukal, že jsi takový jako mutnutej. Já jsem tady celou dobu se vykycával s cumlíkem. No já jsem musel jít zařídit nějaký věci, jsem potřeba jít prostě něco okolo, jo. Okolo auta a vozejku. Jo, věci, aha. Až nějaký telefony vyřídit. Tak. Jo, good, jdeme na to. Invite. Inviterino. Čau, čau, kumstíku, já si pamatuju, neboj se, takovýho hajzla na člověk nezapomene. A dneska smolík, no. Jdeme GVčko, jinak tomu ETSku dvojice, bohužel se mě pojebal z toho, že on se mě vlastně neuložili pozice, nebo spíš se mě neuložil profil, takže musím začít odznovat, což mě moc těší, ale no bad, jak to dáme. Nějakým společným lifeu, no. A mě tam měli sere ty peníze, že budu muset znovu nabírat zkušenosti kvůli ty dálce, že nebudu muset jít krátký tratě. Nebo tak nebudu muset jít daleký tratě, což mě docela vadí, víš. Au. Si sednu nějak pohodlně. Že počkáme, no, ještě počkáme, no. Tak já spolknu to, co znovu žeru. No, no. Nech si šmakovat, ty vole. Takže vítáme všechny, co se dovolili nějakým způsobem na náš stream. Páteční večerní streameček, pohodička, klídeček. No, jasně tak. A na pohodičku, klídeček si dáme nějaký ten pěkný export. No. Určitě můžu dát Brisbane. Jo, jinak každý může se zúčastnit zase jako vždycky tradičně 5Gček, taková jako všimný. Já vím, že to je skoro hovno, protože ceny jsou vysoké. už jen ten crafting stojí strašný godíky. Jo, mapu ti můžu dát určitě. Takhle. Potřebujeme se nějakým způsobem dostat do Magumy, respektive do Heart of Maguma. Džungle, vole, džungle! Džungle jako prase, takže se musíme dostat. Já si otevřu okno, je strašný teplo. A jediný způsob, jak se tam dostat, tak je přes Brisbane, přes Drytop, Silverways a tady ty srance, takže bude strašná sranda. No a tak první, takže co je na ráně, tak je Brisbane. Pokud sám si chcete zahrát, tak žodněte na mě. Můj nick máte někde určitě, nevím kde, Vitřího tam určitě někam šoupne. Je to úplně jednoduchý, je to, to je pohoda, tečka 7725 do přátel a po případě to Buk Kvíck. Protože jiný debil ní nick si Buk prostě vybrat nemohl. Prostě nejlepší, že jo. Takže když tak napište, Whisper, ahoj. Já vás přidám do... Tome. Já vás přidám přímo do squadu. A... Já dá si squad? Já? Asi jo, já! Nazdílu s váma VPčko a bude to sakra úžasný. Já se nahodím na to nový equip. Tady bych jak debil, vole. No nejpá to špatně. Je, co tam máš? Nějaký shield? Já! Hezký to máš, hezký. Dva Aegiska od někoho. Aegiska, super. Tak já si ještě musím dát věci. Dej si věci. Já jsem pořídil za karmu klasický equip, co se dá koupit za 400k karmy. Takže asi zatím na to je takový nejlepší a nejjednodušší, jak to získat, že jo, než... Sword Focus, ano, ano, prosím, pěkně. To už jsem udělal. Tak. Super. Tohle to. A pojedeme. Bude to svižné, rychlé, zabijácké. Moc. Ano, ano. Kutku. Nic, já jdu maličko napřed, protože vzhledem k tomu, že... Nikomu se tím asi nechce dovalit ti. No, můžeme se. Já vypadám teďka skvěle, vypadám prostě... Oh. Vypadáš sexy. Tak nějak vypadám, přesně, ty vole. Z toho na zádech a to vypadá jak držák na prádlo. Ale tak u tebe nikdy člověk neví. Jo. Já koukám, že máme místy, jo. Já jo. Najdu mapu. Maperino. Maperino, vypadněte, umějte se teď vás... Jsem se dívej na mapu, tak tady uděláme ten debilní kancíř quest.
už začít něco dělat, aby se jako neřeklo. No, abych měl trošku náskok. No, ještě jednou. Ježiš, my začínáme zase opět vole ze špatného směru. No, já to můžu. No ano! Ne! To je tvoje chyba. No, budeme dělat tady ten quest Terino, no. Tak asi nejblíž, ne? Tak. No samozřejmě no, takže ten co nejblíž, co to máme dělat? Check the bushes. Pušátory budeme. Pušátory, nosit truhličky, zabíjet, z nich vyskočit ty zlý bandity. Create a rift in the space-time continuum. Super. Wow. Prostě poběž. Poběž za mnou, sice nevím kam jdu, ale určitě se drží mě, protože se mnou... Takže páně, to asi budu muset, já to musím maličko přerušit. Maličko přenastavit nastavení, protože tam nastavenou na grafiku by to renderovalo a ono to dělá strašný brikul, jak koukám. I to potohám, že zprocík, dobrý. Mám přijít nastavení přes něco jiného. Teď jsem patrně něco testoval. A měl by to jet zpátky. Oh je, už to jede zpátky. Buku, když tak to čekni, prosím tě, si můžeš. Ano, pane. Čekni rovnou i zvuky, pane. Takže teď něco hezkýho řekni. Proberu, pane. Udělám, pane. Dobře, no, řekni něco hezkýho a on řekne tři věci, no, dobrý, ok. Not bad. To ti začí, jde. Jo. A komu si nám doběhnu. Je super, aspoň někdo dneska. Bude to schválně vysílání takhle večer, protože předpokládáme, že nejvíc lidí bude doma. A děti už budou spát. Tady kum si tady znásilňuje ty. Dobrý, mohlo by to fungovat, věci. I zvuk funguje dobře, jo. Takhle by to mělo fungovat skvěle. Tak jestli budu moct i křičet trochu. No já jsem tě ubral, že od minulu, ale jako no, můžu tě maličko i ubrat. Nech to, dobrý. Jako pokud zakřičíš, tak to zase půjde do vejšek, že jo. No, tak jako tam jako... Já si počítám, neboj. No, teď to bylo masakr. Ale teď tím, že máš špatný mikrofon, že jo, to je... A pičo, mně to funguje naprosto skvěle, máš problém jenom... Ne, máš špatný mikrofon, máš ho fakt na kokot. Pičo. Ono taky za ty peníze člověk nemůže čekat, že to bude super mikrofon, že jo. Mně to funguje skvěle. On jako ten mikrofon původně stál 360 Kč, co máš. Ale teďka, Míš? Aby to... Teďka, jako to je výborná cena na to, co to je za shit prostě. Ale teďka, ty hajzlo bylo zdražili na 465. Kámo, takže... Víš, mám prakticky ještě dražší mikrofon, než jsem měl. No, dejme tomu. Hej, kvalitka. Tak, tam ještě nějaký bušátor a mám to hotový. No taky jenom. Jo, super. Oho. Kdyby nefungoval čitý, no. Vidíme, jestli nám načte. Nevím, co to udělalo, ale hádám, že asi dobrý. Četíno funguje, zase to naskočilo. To je superový úplně. A jdeme. Samozřejmě to testo celý buglo tady. Jako vždycky. Nejsem překvapen. No nás lidí to spadlo na 6. Oh yeah. Dobrý. Čiže já si budeme začít muset dělat Minecraft zase, aby jsme měli velkou sledovanost, jo. Další kostičky, jo. Ne, další kostičky, ne! Ne! A nebo lolko, hele. Budeme lolkovat a budeme na každého dávat, že jsou to noobové, jenom my to umíme nejlíp. Já jsem teďka, já nechápu, jak si na jednoho týpka nebudu ho jmenovat. Protože ho má samozřejmě, ho mají lidi v oblíbených, a nebo spíš takhle, to doporučení funguje na Twitchi, že jo, že když třeba, nevím, Cumlík se kouká na Péčko, dejme tomu, na kanál Péčko, jo, tak já vlastně vidím, na co kouká, jo, tak tam jdu a tak tam se někdo nejmenoval, nekouká na nějaký lolko, jsem tam šel, říkám, tyhle, tam má 500 lidí, tyhle, tam lolko, jo, WTF, OMG, říkám, OK, lolko, zajímavá gameska, je to taky jeden z velkých fenomenů, hnedka vedle Doty a dalších hovadin. Ten člověk to absolutně neuměl. Já to koukám a pořád, to jsou debilové, to jsou čuráci, zase jsme prohráli. Jsem říkal, ty nic ale nehraješ, no ten to hraje špatně, a to potom nemůže nafarmit. Fajn, asi ty hře rozumím jako minimálně, jo? Dejme tomu, nerozumím tomu tolik hodně, ale jako sleduju bráchu, takže přibližně vím, co se tam jako děje, pro co se tam děje, za kolik se to tam děje, nech mě domluví do prdele, vole. Nebo ti rozštipnu prdele, až tě potkám. No to si tě přerušil, myšlím, že jsi takový čurák, ty vole, to se... No to zapomněl. Ne, pak i tomu.
Tak jsem říkal, tyhle, co, proč to lidi koukají, ty vole, lidi, to je absolutně vůbec, ten člověk to neumí, ty vole, pořád jim nadává. Říkal, ty vole, jako, to, že já to neumím, jo, tak to je úplně jasný, ale Buk to umí, takže kvůli Bukovi by se měli chodit. Cože? No. Já? No. To jsi sebral kde, že to umím? Jo, pak fajn, pak tam byl někdo dohrál CSGO, ten to docela uměl, i když taky jsem čekal maličko víc, jen tomu, že tam měl 1000 lidí, tak jsem si říkal, no tak to bude člověk, co asi nějakým způsobem to umí, bylo to takový průměrný. Myslím si, že když víš, ty lidi mohli umět maličko víc, no, ale to je asi můj možná subjektivní názor. To chceš zkusit, lolko, tak jako my to neumíme s Bukem, já to řeknu upřímně, pro mě lolko prostě jenom... Já taky ne. Prostě jako jenom hra, jako prostě taková jako taková zábava. Já mám, akorát ho mám strašně, strašně neaktualizovaný. Je, tam jdeme tady něco dělat, nejdeme, víš? Ne, skipujem. Skipujem, dobře. Tak ale jo, lížu credence je docela dobrý. Lížu credence, tyhle. Co jdeš, lížu credence. Ne, ne, ne. Ale ne, prostě víc, aby zpátky ty myšlenci mě prostě překvapuje, na co, proč tam ty lidi chodí, teď to je úplně ten gameplay o ničem od těch lidí. A přece to baví. A ten člověk je absolutně nezajímavý, jako já třeba, jo. Tak říkám, tak na co ten člověk ty lidi utáh, ty vesem, ukazuje ptáka, nebo rozdává nějaký gify, nebo já nevím, ty. Kde to ukrad, viď? Přesně, ty vesem, říkám, člověk tím přemýšlí. Nebo že by to byla jako nějaká pilná práce toho daného člověka. Ty jo, mě dá stůn. A nemůžu. Můžu. Snaž se, Větříku, snaž se. Já mám pohuňky, ty tu dělají za mě. Pohuňky. Tak jak se jí má jinak říkat, tak pomocníci? No nic nehoň. Honící pohuňci? Ale jsi nějak destroy, jo, tam je ty srance, jak jste jako správně tady poznamenal. Yeah! Pomoc, zlý bandita, evejt, na 6. hodině, kam to neseš, ty buziku, pojď sem s tím. Chyba, nemáme ho. Zabij všechno. Zabij všecko, dobře, jak mu hodím to. Dobrý. Dívej, ultraspell. Začínám se bát. Já bych chtěl. On tam běží event, to je špatný. To jdem na něj! Ne, to je ten silný. Jo, to je ten bandita vojebanej. To nechcem, ale ten nám zrachtí prd. No tyjo, tak ten nás tady minulý vrach, jak jsem tady chodil s někým. Je vedle! Česká, ninja. Ne, moj! Tady, kde seš? Kde seš? Za tebou, kam jsi šel? Nech mi ho aspoň hitnout, ty vole. Jo, dobrý, už můžeš. No, dobrý. No, pán má vybavení, tak teďka je velký king, že jo? Nemám, já mám ho furt stejný. Kecáš, vole. Když jako když ten chrono bude docela zajímavý, až si ho doděláš. Musíme tu džungli dát, ty vole. Já doufám, že neděli bude čas. Na další live, věš. A už je mi zima, už si musím zavřít, už mě mrzá ruka, vole. Která? Na honící, vole, přece. Jo. A hodíme tady plošňáček, jsme to nějak... Kruci rád, to je zase takový dlouhý event. Dáme dolů, pojď, tady to jo, zkoumáme. Jo, tady jenom to, kumsty, evejt. A tady mám nějaký ty, zmetky, tak já je tady. Mrtky, cože? Zmetky, nebou ne. Zmetky, aha. Ale taky žádnou hru neberu vážně, jak by se dalo říct. Že to je prostě blbost brát hru nějak vážně, že jo. Je blbost. No. Blbost. Kde jste vyšulí? Já jsem tady nahoře, jsem to tady vykostil teďka. Kumsty, běž od něj dál, nech... Puh, jo, poblíž se tady. Kumsty tam tady umře, protože tady jde no, do toho... Protože to je blázen, tak absolutně zbytečí do něj jít. Já tam do něj nejdu, a to je. Taky ne, hele, hotovo. Mě chybí jeden bandita, no, dobrý, Česka tady. Tak já si aspoň hitnu, třeba se něco bude. Tak. Dobrý, tak, super. Pokračujeme rovně dál. Kaso, tak. Jako, takže jako než bych chtěl hejtit nějak jako jiný twitchery, ale to, co ty lidi předvádějí, mají tam ty počet lidí, tak jako to mě vždycky vole hejbne pěš učí a musím odejít, tyhle. To absolutně ten člověk nezaslouží, tyhle. A ještě kurva hraje takovou mainstreamovku, která je úplně vohovně. No ale tak, říkám, všechno to je jenom můj čistý názor, jenom věc. Třeba má Bůh jinou, anebo vůbec žádnou, že jo? Jiný názor, žádný. Nebo vůbec žádný. Já žádnou nemám. Ty žádnou nemáš, já taky nemám žádnou, já mám tebe. Yeah, tak to ty vole, nedělej to je, vždycky mě to uráží uši, nebo tě stlumím, půjdeš na hambu a budeš stlumenej.
Když otázka, jestli to bylo dobře nebo špatně, myslím, že to bylo. Ježiš, tady to je takový srnec, tady ten event, teda quest tady, ty vole, nebo quest, to je takový divný říct, ty vole. Quest, tady nejsou questy. Tak, jedíčko, dejme tomu, ale tady ten je fakt jako srnec, kámo. Ty nelíbí, jo. Ten tady zabíjíš nějaký, máme ty zlý, ty a vůbec. Kam jsi šla? Pojďme dolů. No tady au, no tady hitnu. Já pobíhám kolo. I'm here! Trembling brush, jo. Jo, jako... Teď to chce aktivovat nějak postupně, no, aby se spavnili. No. Aby se to prostě naspavnilo co nejvíc. Jo, to jíba vlastně nelíbí, co mám. Začíná se mi to líbit. Co se ti líbí? Kautresta. Hele, pojď zabít tohohle veterána, aspoň bude z toho ten. Jo, to bys... No, to je hero challenge. No jo, no, lidi, já to potřebuji taky. Já taky, potřebuji. Buď kvůli skillu, kvůli jakýmu skillu, tyhle. Ten skill jsem u toho típka neviděl, ten nadával. A díval jsem se teda chvíli, pak ještě jednou jsem se díval, to taky nadával, že prohrával. Možná jsem se trefil asi do špatného okna, jo, zrovna v tu chvíli. Taky třeba o tom, že budu hrát AVčko, že taky, vole, budu nadávat. Vždycky, to já asi nadávat budu, protože... Klávesnicí o hlavu a kurva. To ne. To jsem dělal dřív, už jsem to říkal milionkrát na Steam, že jsem to dělal dřív, že jsem vymlacoval klávesnici. Jo, ale to bylo... To bylo ještě, když jsem byl mladý a blbej, jo. Teď už mladý nejseš, no. Teď už jsem jenom blbej, jo. Já jsem to nechtěl říct, no, tak... Ale myslel jsi to určitě, ty buzíku jeden, počkej, vole, počkej! Dostaneš rektáž. A kdybychom dneska byli šikovní a stihli jsme udělat i kus třeba další mapy, abych se nezlobil, ty vole. Jsem ten Silverace je takovej pojebanej. Ne, Silverace není pojebanej, vole, ale Drytop je pojebanej pěkně. Drytop je pojebanej, ano. Jakože my teďka to ono. Musíme si projít tohleto. A jakož tady prostě máme celou sérii tady těch map, kde děláme ty explody a tak. Tak by bylo fajn asi jít postupně a ne, že prostě přeskočíme tři mapy a takový, takže. Takže tak. Počkej, aktivuju. Hlavně víc, když potom děláte čáru přes celou mapu, kterou si objevíte, tak to tak vypadá tak nějak zvlášť. Citronovou čáru. Je kudy? Na. A, jsem počkej, jsem tady omylem aktivoval. Měl bys mít další swiftness ode mě. To je super. A já už mám swiftness. Je, ten ho mysnu, já nemám vůbec žádný swiftness, jo, mám akorát ten klasický jakoby přes sigil. Ty, já jsem se bugnul. Jsem se bugnul. Já jdu z druhé strany, ale to tady pro bugu. Hej, Kumsty aktivoval, Kumsty je borec. Hezky nám to jde, Kumsty, hezky. Jo, já mám blink, dobrý. Kde to jsem? Ty jsi takový vůbec, aha, já už jsem mimo, ty vole, fuck you. Teď si kusíš mimo pořád. No to můžeš ty, protože mě opět dezinformuješ, jako vždycky. Chceš portál? Já už jsem nahoře totiž. Aha. A jo, tak mi ho dej, ať si nezdržujeme, já jsem tady tu mapu, už mám explo hotovej na mainu, takže oh. Už jsem si svoje splnil. Uiii. Jasný, super, mám. Máte no. Něco stěžit? Ne. Ne. Uj. Tady to je úplně úžasná věc, ty vole. Kurník šopa, to je takový luxusní, vej, ty teleporty. Mm. To ti tak závidím, na. OP klasano. No, to je... Ani ne, to zase ne, mě spíš OP připadá ten ele, vole, strašně. Taky když má všichni. Nech mi ho chytnout, dobrý. Co tady si máme dělat? Nevím, proklikáš všechny dialogy. Ono mi něco dá. Ne, tady máš ty, že jo, tady máš... Tady ty dušince jakoby uklidňovat a prostě jakože... Pohladit je po jejich duši, pojď sem, tady bude ten. Pojď sem, ke mně, pojď. Odpočívej v pokoji. Pojď si hitnout, jo, to je ten, super veterán. To se mi bude docela hodně. Sorry, špatný skill, ještě nejsem poradil. No, koukám, no, že se ho vyhnal maličko blbou na. Ale tady mám strašně super věc, tohleto, dívej, blesk. A nevím, co to dělá. Nevím, hodilo mi to na chvilku ve slepotu, vole. Nebo slepej, leee. Tak to zase nebyl já. Já jenom oslepuju. Jo? Oslepil jsem svou krásou. No ne, až si musím přidat toho, musím si přidat Kumstyho do přátel, abych viděl na co koukám, až mě to fakt zajímá, co koukáte na Twitchi. Já jsem takový stalker. Jako fakt je to zajímá, co lidi koukají, protože já jsem Twitch nikdy nepoužíval. Teď jsem ho považoval za retardovaný, jako toho považuji stále, je to rozhodně lepší retardace než YouTubeko. Jen si mě na to serevole, že nemáš možnost nastavit si kvalitu.
Mm-hmm. Prostě člověk nemá... Že bych mi ten dušinec něco dal? On byl taky hovno, musí, mi dal. Musíš hitnout správný ten, že jo? Prostě správný... ty odpovědi, co chce slyšet. A jak tady sbíráš ty klastry, nějaký věci, nějaký ty... Jo, ty vína, ty se nosí potom asi ty, ne? Já si myslím, že jo, nevíš, jsem si jistý, ale zkusit to můžu. Jo, a tam potom zaběhnu, protože... Mně chybí jen kousek. A tady pozbírám nějaký to víno. Půjde to odníst. Odnesí to. A spojí to do chcenu, ahoj Ali. Ahoj. Ahoj! Jakože, Twitch je prostě dobrá herní platforma na streamování, ale prostě... Herní spíš streamovací platforma? No. Čau! Pro hry. Tak jako vlastně těžko stejně streamovat nějaký vlogy, viď? Já si pak to musím přidat ty lidi do toho, ty vole, teďka. Já bych vás, ty vole. Tady pojď, kde lítáš? Aha, tam vzadu. Tak, tady. Prostě to má problém s tou kvalitou, no, že prostě se nemůžeš nastavit. A jakož já mám prostě takový pofiderní net, tak na to dost trpím, no, že prostě se mi potom všechno laguje a seká. To jsem nechtěl! Buku! Ano! Tak. Ano, pane. Dej se nepřidávat do přátel. Pravým já tlačítkem. Si ho chci přijet do přátel, tohle pána. Pravým tlačítkem. Pravým tlačítkem to nefunguje. Pravým tlačítkem na jeho nick. Partě. A já nechci... To je jedno. Koho si chci přidat? Nic, vole, Buku, neřeš, ty vole, nepřepínej, vole, hraj si svoje, vole, vůbec mi to nešaj, nebo ti utrhnu ruku. Ne, já jsem chtěl přidat, jestli, aby se na náš účet přidal ty lidi, co tam máme, aby si je přidal do přátel, aby jsme viděli, na co koukají. Jako mě to strašně zajímá, na co koukají, víš? Jako na Twitchi. No. Jak to, že mu zůstalo, vole, mod, a to, že jsem mu teďka sebral, vole. Já jsem to jenom ucvaknul, prosím tě, ten mod, jako nikomu dávat nebudeme, je to absolutně zbytečný, protože tady máme 6 lidí. Teďka 12 nebo 13 jsem koukal, to je docela skvělý, jo, to je bomba. Hračka, já se jdu za ten quest, tak na mě chvilku počkejte, teď jsem lamík, vole. Mě fakt zajímá, na co všichni koukáte, a když vás mám z přátelích, nebo vy mě, tak vidím, na co koukáte a můžu se jí podívat s váma. Třeba jako ten cumlík mě ukázal úplně nádherný, zajímavý kanály. To mě chybí, vole, pidi kousek, chápeš to? Jinak zdravíme Kirakun a zdravíme samozřejmě Hernova. No, ten mod mu prostě zůstal, vole, protože prostě to je Twitch, no. Tam si vyvádíš, ty vole. Já taky kolem mám videa, já se třeba dívám na Martyho, toho považuji za jednoho z nejlepších streamerů na Twitchi momentálně, českýho. A samozřejmě i jednoho z nejlepších českých hráčů hry World of Tanks, má WoT. Já už běžím, už to mám. Hele, tady nemám tohodle. Tak se doval, prosím tě, doval se. Já se dovalím, tak potřebuji, bych to měl prostě to. Tam asi jenom nějaký... Mě by zajímalo, jestli tady to funguje. Nemusíte. Kam jsi šel? Jsi šel tamhle tudy, jo? Super, já to můžu jít tudy. Jo, už to je odstraněný. Protože ty furt něco šmakáš, Větříku. Na co zase, kde? Ty moderátorem, že jo? Prostě no, tak prostě mu zůstal, já jsem mu to sebral zase a pořád ho má, já nepochopil já jsem. Já jsem to odebral teďka, že jo, protože ty prostě to musíš hrabat. A no počkej, ale tak tam to asi kolidovalo s nějakým jiným tím pluginem ne. Nebo butem. Jo, víš, že jo, protože, jo. Ne. Nehádej se mnou, jo. Jo, protože vole, ten Nightbot taky má nějaký, vole, svoje ban systém. To nastavíš přímo v Nightbotovi, nebo přímo... Ne, i tady, vole, fakt, když mám chat a rozklidni si toho člověka. Ne, to je nastavení přímo Twitchovi. To nemá s tím vůbec co dělat. Blé. Já mu to vůbec nevěřím, vole, zas mě lakuje jako vždycky. A už to má dole, šikovný. On by to určitě chtěl zneužít, ty vole. Samozřejmě, taky jsem to musel dělat já, že jo. No, pak proto jsi taky velký developer a děláš IT, že jo? Že tady je strašně neschopnej. Přesně. Jak říká Cumlík, tak krasí hezky, ty ve. A pak ještě nějaký típek tam krasil, to se taky na něj koukal, krasil nějakou tu masku toho. Ty vole, a s tímhle mám pracovat, ve. Spidermana, vypadalo to strašně hezky, ale tak toho černého Spidermana, jak je napadnutej tou zlou entitou z vesmíru. V těch dalších dílech, nebo... Třetí Spider-Man to je? Tak Větříku, jestli budeš také kecat a ve,
Já si chci vypovídat, že s tebou se nedá povídat, že ty mlčíš, ty vole, děláš gamesku, já si asi honím svoje nádobí, ty vole, hraju si gamečku, že sbírám goldy, že málo goldů, a vůbec spolu nemluvíme, no. Ty vole, tak doufám, že dneska stihneme jako dvě mapy, jakože... To stihneme, to je jasný. Ještě druhou mapu. Dělej, aktivuj to, El Hero Challenge, dělej, aktivuj to, dělej. Tam chlastáš nějaký věci, to neaktivuješ. Aha, tak nic, tak se ožrem. Fíííí, robotku leč! Víc, uděláme toho hodně, to ale buchnu. Celou dobu se čekám na něj, jde pozadu. No to já nemůžu, že mě zdržuješ. Jo, jasně, samo. Co ten event, budem ho dělat? Ne. Super. Pumsty. Jo, byl to Slovák, máš pravdu, ale fakt to vypadalo dobře, ty jak tam stínoval tou tuškou. Já ty vole, WTF, omg, lol. Na holý záda, ty na cikánskou maringotku. Takové masakry, jo. Dělej, zrychlíme trochu. Jo, ha, já myslím, že to je jeho spel, teď jsem bude přemýšlel jako WTF. Není, to je moje. Víj, já ve Champions, bukem mi to jde, do kytek. Easy. Easy business. Easy. Tak. Teď si musíme dostat ven, což... No počkej, jo, my jsme asi mohli. Jestli máš něco dělat? Nějaká vista, něco ne. Ne, nic tady není. Tady pomůžeme. Počkej, zrychlení. Jo, nahoru. Nahoru? No. No takhlečko nahitujem. Jo, my bychom možná mohli no ne, nebudem to komplikovat. Nebudem to zdržovat, tady asi to vysereme, ne? No ne, jakože prostě tady je docela nahovno, že tady ta část se zrovna uzavírá. Pod sérii eventů. Mhm. A potom je tady lehce obtížnější se sem dostatí. No ale vlastně tady máme hotovo, ne? No nemáme právě, že? Už... Jo, tam je srdíčko, nám chybí ještě. Kam se valíš, tudy? No tady, si tady hraju s rebutkama. Já už jdu, nevím mě! Proč já? Protože mě máš rád. Nemám. Ah, sakra. Nemám. Tak jsem se sám, tak která má zájem. Špatný směrem běžíš. Ale jsi mi ukazoval šipku, ty jsi mi ukazoval šipku tam. Ano, tam... tadyhle. A já jsem si dal automat, že se půjdu napít, ty vole. Automat. Nic, žádný píš. Tady to nejde, ty mě se lakuješ, tam není díra. Tak tady nahoru, nevím, kudy jsem chtěl. Ty mlíku, pojď nám to nakreslit, ty to umíš líp. Ne, no, mě nevidíš na mapě, semhle potřebuješ dojít. Ne, vůbec toho komandra nevidím. Proč si nemůžu dát tyhle to, mentore, abych tě sral. To si dej, vole. To se nemůžeš se ještě Nemůžu, musím být venku. Ha. Fuck you. Hlavně hebni zadkem už. A tady nějaký veterán. No. Do toho kašli, vůbec ale ty vole, abych se... No jo. Vůbec na veterán nešahej, chceme to rychle udělat. Lalalala. Jdeme gamblit, pojď. Ne? Pojdem? Co mít, jasně má mě zájem, u mě má zájem každá, že jo, to je jasný. Každá, která je slepá a nemá vkus. Nic, jsem si dělal jenom prdel z mapy, že tady bys něco mohla nakreslit, bych měl na mapu, protože Bůh neumí kreslit. Neumím, já jsem nakreslený úplně kokot. Kokotino. Celkově jakože grafika, takový věci, no. Hajze! Po jednom sbírat ty junk pily a... Dej se potom, že nějak zasunuje někam. Nejsem potom tady dál, jo, tady se potom ještě musí zabít tyhle ty malý zmetci. Tady, hoši, děvčata, tady je super gamble, pojďte si sem zahrát. Tadyhle gamble, vyplatí se to. Fakt jo, jo, no, to je tohleto. Tak já si tady jeden koupím, jo, ještě to ty. Doufám, že něco vyhraješ. A jo, vyhrál jsem nějaký sračky, bude. Tohle jsem vyhrál zpátky. Tak... Tak vyhraješ vždycky nějaký sračky, že jo, teď jde o to, jaký sračky, že jo, vyhraje no, člověk. Jakou cenu ty sračky mají, většinou nižší. A nebo žádný. Tak. Je, počkej, tak tady se to dělá, jo, tady se zabíjí tyhle ty potvory, jo, už to vidím. To je podle mě jednodušší. Jakože původní trasa vedla trochu jinačí. Ale pak jsem to podělal, tak zase to vede tudy hlema. No, jakože to posral, lidově. A hlavně já fakt bych nerad, kdyby to tady ta oblast uzavřela na ten event, to bych byl docela nasranej. Jo, v pohodě. Když tak pojď nahoru, no víš co, zabijej si tadyhle dole někde, hlavně... A nepřekážej, vole. Nepřekážej mi tady do prdele. A já si vylezu nahoru k Visti, hodím tam portál. Bude úplně ideálně, nic se nezdržujeme. Je opět tady zase někdo má křivý nohy, neumí skákat. Náhodou, já jsem toho už skákal, ale neser mě, vole.
Teď jsem kurva skilla, tyhle. No. No jo. Víš, kolik teďka vyskákal skákaček? No. Vždyť je hodně, asi 7 skákaček už mám hotových. To jde. Na to, že jako jsem byl špatný skákač. Na to, že jsi šlempl, tak dobrý. Tak správně, no. Já jsem takový malý lachtánek. Lachtánek, kdyby lachtánek, pojď ke mně, bo, natáčet. Ano. Jíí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 í To se zní jako když si tláskáš ptáka, ty ne. Box of scrap. Hop. Yeah. Moji. Jo, tak by jenom na donate, aby jsme dostali tu superovou hlášku. Jo, to je nastaveno. Ale jako tak, když tak potom ke konci hodíme jakoby test, ukážeme, nebo zajdi na Revlo, hoď test, dokud já tady dodělávám. Na Revlu to jde? Hodíte? Na tom bootu, co tam je. Ten je úplně úžasný, to se ti povedlo. Tak už si testoval, jo? Tak jsem to nastavoval, že jo? Tak jsi jako... viděl, jo. Tady nastavoval, to je fakt jako vtipný docela. Nevím, koho to napadlo, jestli to byl židláč? Já nevím, čí to byl nápad. Židle. Nebyl to židle, nemá tak skvělý nápady. Jo, on je takový lamík, no. To je fakt. Jsi to viděl na Ontera nebo nějakýho šuna. Exota. Je to něco zajímavého. Jak jsem se dostanu, ty jo? Tak jako zlada, ale... Jo, taky teďka jsem říkal, kudy se pocit... What the fuck, tady, vole, kam běžíš? Vždyť to je naprosto jasný. Jo, tam jak si běh ten... Myšák! Myšák Tom! Já, myšák ovci. Blem. Jak máš nějaký sračky, nějaký bordel, tak to pak to hodné, jsem vůbec strašně rád. Bude plácat nožičkama. Jo. Jestli jste mi hovna, děkuju. Já, skráp, ty vole, já! Hotovo. The Enderino. Tak to máme. Já ten testujem to... jak se jmenuje ten plugin, vůbec nepamatuju. Který? Na ty donaty, jo. Steamlabs. Twitch Alerts. Oni to teďka přejmenují na Streamlabs, původní to byl Twitch Alerts. Jo. Ano. Ne, Streamlabs to je. No, říkám, původní, tady jo, Twitch Alerts. Teďka to přijeme na Streamlabs. A to chci vyzkoušet, protože to je úplně sexy, ty vole. No radši poběž. Nemůžu, jo, musím. Tak to bych měl dělat já, vole. A ty seš líný, neděláš to. Alertbox, tady to je. Test donation. To bude něco. On to má strašně dlouhou odezvu. Nic nebude, no jako je prase, no. No to nejde. Ale jde, ani se nejdřív ke mně doval. Já mám, máš odezvu jako prase. To je kudy zase běžíš, vole. Tudy, zpátky. Aha, my jdeme zpátky. Vyser se na to, já to tam naklikám, vole. Nejde mi to, vole, nevím proč. No, protože je možný, že to je dojebaný, jsem to nenastavil. Jo, ty jsi běžel tam dolů. Ano. Ty vole, ty jsi dneska nějaký zpomalený, vědčku. A nejsem, vole, já mám pomalou postavičku. Jo. A hlavně koukám ještě na jiné věci okolo a mám tě v píči. No, nemám. Ale potřeba nějaký zrychlovat u tohohle sráče, ty vole. Ale jde, zabiju golem. Čem ham foráž. Tak už běžím. A fakt. Vokud kde se flákáš a už jsem napřed, ty vole, ty nikde. To je v prdeli s tím, to je, ty vole, proč já, co jsem komu dneska udělal? Žiješ. Když jsem byl tak hodnej na všechny. Kdy? Dneska jsem byl na všechny tak milej, hodnej. Nevšiml jsem si. Na nikoho jsem se nenasral, ty vole. A já, tohle to mě čeká večer takhle. Vokud to je skvělý, řekni Ale tady mlátí bičíkem, jako když to chce, ty vole, někomu udělat. Už to fungovalo? Ne. Opět to mám dojebaný, si myslím, u sebe. Ale na testování mi to fungovalo. Moj. Jo, už to funguje. Vuk si poslal 29 korun. Jej! To si poslal tak hovno. Ahoj, jsme dostali 20, ne? Přece. Jo, dostali jednou, no. Ty vole, to bylo prostě... Nedávno, jsi zpátky. To nám hlubom upadla čelist, tohle. Jakože ty krávo, ne. Krása, teď si půjdeme koupit nějakou čupku za to. Jako obrázek jsem chtěl říct, no. Teď něco si můžeme koupit. Dalo by nám to na kafe, jedno.
Tak to si dáme, že někam pojedeme na nějakou dáme akci společně. Dáme si kafe na půl, ale budeme si volizvat na zájem kelímek. Jo. Řekneme si, tak tohle to byl náš první donate. Jak chutná, dobrý. A příště jít cukru. Tukřík. Jo. To si znám, já jsem tě maličko jako to, veď jsem tady ještě dodělával. Když jsem musel dodělat, já jsem tam zabíjal to. Nikoho se neudělával. Ale, já tady... Já tady zabijím ty bety. Teda ty Batmany. 29 kočí hype. Hype? Na židličko ty jsi to určitě nebyl. My ti to nevěříme, ve. Vůbec mu to nevěřím, ve. To bych nevěřil ani nos mezi očima. Ani nebo, oči ale, mezi nosem. To jsem chtěl říct, no, to mě napadlo. Tak, chtělo by to tady aktivovat torčku. No hlavně aktivovat ten waypoint, ať se nevěří na třikrát. Jo. Nebyl toho beta, Batmana. Tak posílej, nám to nevadí. My ti to teďka vrátíme, když nám pomůžeš s tou gameskou zpátky, ten donate zase. Takovou odměnu. 2-2. Bych to mohl hodit po šňáka, ne? Už běžím! Už běžím! Aaaa! Střík, střík. Easy. Dobrý, pohodička. Ty vole, jsem se hotovo, špatně... Hotovo, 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 super. Jsi cheater. Iron ore. Kamenné zlato v kamenné formě. To jsem řekl špatně. Kamen ve zlatý formě. Zlatá Klousená. Forma v kameni. Diva ta čeština mě zabije. Čup, hotovo. Uiiii, robutek. Začínáš mít mé seriózní problém, Vitříku. Angličtina, čeština, všecko dohromady. Počkej, až nepřijdu na polštinu, tyve. Ty krávo. Bude docela zajímavý. Nemůžeš najít jak? Ty tam máš donate normálně na Twitchi, dole. Jo, obrovský tlačítko jako obrovský prase. Tlačítko jako prase, to bylo schválně dělaný pro ty, co jsou slepí. Jako já. Chybí mi ještě pár z jich zabít. Tak ty můžeš jít dopředu si už udělat. Tak já se jdu udělat. Můžeš si udělat dopředu. Tady si zabiješ nějakou tu mušku. Jo. A tady se dělalo... Nevím, já se nepamatuju. Fight, destroy, supplies, skryt supplies. Jo, to byl nějaký retardation. Retardation. To tam nevidím. Tady, houbičky. Fet. Ty nemáš účet. No. Mám tak to, ten donate, tanečko fail, no. Ale potřeba mít... To potom nejde, no. Musí mít účet nebo PayPal. No, ideálně. Ideálně kreditku. To je úplně nejjednoduchšejc. No, mezenou kreditku a posíláš všechno, co můžeš. Ne, po něm hodíme. A taky viděl jsem prostě to, viď. Borce, co prostě místo 7 dolarů poslali 700 mobilem. Ale tak jako naštěstí to se dá vrátit, že jo, tak pokud ten streamer je rozumný, tak já bych to asi vrátil, abych to toho člověka neokradl. No tak ne, asi když chudák. Jako když napíše, rovnou, že se utvrk, tak mu to vrátím, ale ne jako vole, pamatuju, že toho dementa jednoho vole, co posílal chudákovi vole. Petty mu volá, pak to chtěl po něm zpátky, vej, abych toho čuráka přišel, fakt bych mu na dohubit, bych ho potkal na ulici, vej, bych mu jenom vypálil, tyhle. Jo, no, když už něco jednou dá, tak... Ale já toho člověka znám, to je zmrt, vole, já jsem s ním spolupracoval na GTčku chvilku, to je prostě klasický zmrt, nic jinýho. Fakt. Zkusil to jezdit přes Minecraft, aby se prosadil, byl velký, slavný, vole, vetřel se do prdele tomu Citronovi. Nebudu říkat, kdo to je, jo, že každý, kdo to ví, tak ví. Já myslím, že asi Ali bude vědět, kdo. A potom zjistil jako, že asi jako MC nebude to pravý, vokřeklý, že čekal, že bude vole už tu dobu vole velký milionář a bude mít vole bambilion odběratelů dětí a bude si vole lízat zadek vole štěstím. Já bych si jeden bambilion dal. Já bych si dal melon teďka docela. Melon? Mám chutě jak těhotná ženská. A samozřejmě to zjistil, že to nejde, tak jako ohlásil konec kariéry úplně jako úplně, což mě pak zjistil jako, že by... No, velká kariéra, pak teda jako nahodil LOLka. A zjistil taky asi po 6 týdnech, že to nebude a pak teda jako přišel to, že by mohl dělat tyhle vlogy. Tak to ohlásil tak jako obrovskou novinku, že to bude PC nový na YouTubeku, vole, tak všichni ano, mezi tím se stačilo, mezi tím ještě stačilo jakoby poslat donate, vole, tomu. Fetimu. A tam, tak on mu nabízel, že mu to vrátí, že to je nějak hodně. Jo. Ale tam bylo napsaný prostě obrovský text, že pokud někdo pošle donate, že ho Fetimu, tak tam můžeš napsat nějaký text, že ho děkovný, třeba vyliš mi zádek, nebo vyliš mi kaďák, nebo co on prostě tyhle ty věci dělá, že jo. Fety, nebo bůh ví, co dělá. Tak my tam máme taky text.
No jo, tak my ho máme jsme slušný, že jo? My jsme strašně slušní, slušní kluci. No tak pokud tam někdo napíše, že jsme banda buzerantů za 30 korun, tak... Tak to bych ale bral, to mě nevadí. Počkej, já chci toho taky, tohohle trenéra taky nemám, ty vole, kde je ten buzišuk, tamhle. Počkej toho náhodě, myslím, že jsi tam se mnou damageoval. Ne, já jsem byl úplně někde v Čiče. Ty vole. Nevadí, tak snad, snad mi to přehodí. A stejně běhám okolo. Ale mám. Not bad. Koho máš? No ten point. Interest point doufám. Hero point, Irnet. Jo, mám. Jo. No. Zpátky k tomu, no, takže jako on to poslal a napsal text, kde se vychválil a kde byl i kanál, odkaz na jeho kanál. Že klasická skurvená reklama, nebo nic jiného, prostě ten člověk o to, jo, a pak vole zjistil, že pak to chtěl zpátky, jo. A pak se vedla nějaká další válka na YouTube, kde se vole na sebe nadávali a... To je strašně vtipný ty války. Ale jako, já si myslím jako, že to prostě jako Fety to neudělal schválně, ten prostě v tom byl absolutně nevinně, ten člověk to jenom prostě, ten byl taktický, manažerský, tak jak se zviditelní, protože to mě tu chvíli měl na videích, vole, tisíc, vole, dislikeů tam měl a všichni ho hejtili, ale mu to je uprdele, protože, vole, měl schlídnutí a měl money a měl pozornost, že jo. Takže jsem říkal, tvé, ty jsi takový zmrt. Povídej, Buku, promiň. Zase dneska nenechám mluvit, já jsem taková svině, promiň, mluv, hele. Já jsem fakt kurva, víš, že mě nechám mluvit. No já tě překřikuju dneska, ty vole, vůbec si to nemluví dneska, kamaráde. No, to je prdeli. Ne, kam fakt mlčím, fakt mluv. Ne, nemám co říct, a já si myslím, jestli to samý nebo není. Že prostě, že mu tam bude poslal asi kolik, 10 tisíc, nebo tak. Jo, tak prostě, že se s ním Fety domluvil, jakože mu to pošle zpátky, že to je prostě jakože fakt hodně peněz, jo, že mu to vrátí a tak. Jo, že se prostě nemůže vzít to tolik peněz, tak jakože on nechce, že prej s ním i kecal na TSku a tak, a že prostě on trval na to, ať se to prostě nechá, tak on si za to prej nakoupil to prostě vybavení, že jo, mikrák, jo, takový nějaký sračky. No tak ho dál, já jsem takový dál nesledoval, takže nevím, ale pokračuj dál, prosím. A to myslím, že byl jiný, že to nebylo tady. Aha, to byl nějaký jiný buzišu. No. A že prej uplynuli asi 3 měsíce nebo 4, on jakože přišel za Fetym zpátky, že prostě ty peníze, co mu poslal před 4 měsícema, za který si prostě už koupil vybavení a tak, takže to prostě chce zpátky, vole. Ale já bych ho poslal do prdele, vole. Ale jakože Fety byl prostě jakože hodné, jakože fajn, dobrá, jo, a prostě mu to poslal zpátky. Tak to je jako frajer, jako frajer, ale... Jakože neposlal mu to zpátky, protože už ty peníze neměl, že jo, ale prostě poslal mu to ze svýho. Protože za ty peníze, co on mu poslal, tak už měl dáno nakoupený vybavení, jo. No tak logicky, že já bych udělal to samý. Taky bych potřeboval grafiku novou, ramky bych potřeboval, Bubi taky potřeboval ramky. Tyhle, ty jsi venku někde. Já udělám další. To uvidíš, máš hotovo? Ano. Dobře. Co jsem si dodělal? Já doufám. Tak jo, byl jsi dobře, byl jsi na správný straně aspoň. Tam jsi to srdíčko dodělal, že jo? Jo, dodělal, dobrý, dodělal. Teď jsem se úplně jako, teď ve mně úplně jako... Jo, že prej, Hidička se ptá, kdy budem válčit my. Ty vole, my to asi nějak nemáme zapotřebí takovýhle kundoviny dělat. Ty jo, ještě bychom získali pozornost, kdybychom udělali reakci na reakci, ty vole. Já, ty to dělá každý. Jako já pokud máš jako chuť Buku, tak jako já ti v tom nebráním, ale jako já do toho nejdu. Mě to nezajímá. Já to nesleduju, mám prdela. Prostě to je ztráta času, ty vole, třeba ke stěji zadky, ty vole, honě si čuráky, to je fakt jako úplně jedno, s proměnutím, fakt. To je takový druhý bulvár, ty vole. Ale lidi na tom strašně vlastně kokoty, že prostě udělá reakci na válku, tam ten debil udělá reakci na tu danou reakci a tak je to řetězí, ty vole. Lidi potom na tom strašně rejšnou ty no, na to prostě bude koukají, vole, totální vole, děti nebo dementi s proměnutím. A potom se to samozřejmě nahromadí, že jo? A každý se jde na hlavu tomu druhému. A taky, vole, otázka je, kolik z toho je domluvených. Já si myslím, že polovička z toho je aspoň domluvených. No, protože se tam prohází ty suby, že jo? Sledovanosti proházejí. Tak. Ono to tam docela lítá, no. Ono to je jakože z marketingového hlediska takový jakože docela a jo? Promakaný. Super. Nic proti dětem, ale prostě kýdně na to čuměj, no. Větříku maminka. Kolik je hodin? Až tak po osmí chodí maminky spinka, takže po osmí nás můžeme být drsný, jo. Kam jdete vy, kokoti? Tady vole, tady pojď, tady. Tady to je zajímavý teďka. Tady je veterán. Gól! Pavel dal gól! Napuštěný hokej tady mimochodem. Je, yeah, fuj. A jo, tak to je bezvadný relax. To je bezvadná kulisa, když chceš spát, To bych neusnul. To je úplně v pohodě.
Já ne. Auto spím jak děťátko, tyhle. Já musím mít klid. Ne, musíš mít klid. Hele, hotovo, já mám hotovo. Tam koukám, že je Vista. Nech ho bej, toho mušance. A mně se nelíbí zasranej hmyz. Buku, až po 8. Jo. Ne, takže 13. Ale jako plachtíme tam, nebo jak? No plachtíme, otevři si křídla a plachti si. Já nemůžu, já mám robota. Já mám turbo robota. Tak to máš blbý. Jau. Co Mačko nevychytal? Ty vole, už ani lítat to neumí. Máš ani lítat to neumí, fuj. Dělej, mě napadlo to samý, co máš? Mám odemčený. Já koukám, co nemám odemčenýho, víš? Jo. Abych si doplnil svůj kolekci. Ha. Pít! Být či nebýt? Ne, po 20. ne, maminky chodí spát v 8 hodin, protože musím dostat do práce, takže... Vydrž sobota. Jako bude, z tohohle bude záznam, takže vám nemůžu pustit úplně skvělou hudbu, co jsem teďka našel vtipnou, s prostou. Takže to si pustíme, to si pustíme nějakou až po 10. až mě někdo chytne asi nějaký let splážování po 22. hodině. Se občas podaří. Do prdele, máš tě kousíček. To ještě nemáš? Nemám. Jo, ty jsi tam přišel vlastně pozdějc, nevadí. Dobrý, mám. Máš? Je, já jsem ho omylem hitnul, nevadí. Já oni ho... se tady dostanu nahoru na to. Oni ho zabijou to. Ty moje pohuňci. Vyhoňci. Pohuňci. Tak jen pěkně tady oběhnu. Já se tak podívej, těším, až budu mít ten meč a budu stínat tím svým... Já chtěl říct prostý slovo. Ke mně. Chaloupko, ke mně! Ke mně! Chaloupko, ke mně! Ují! Hop! Tref se, větříku. Hotovo, hop! Kruník, a jak se mi Kruník hraje teďka o hodně líp s tím novým PC, protože všechno tak krásně běží lehce, žádný lag, jak jsem měl předtím, takže už se trefuju, kam se mám trefovat do správných děr. Jo, funguje to úplně stejně jako na YouTube, Tome. Krásným rozdílem, že tady jsou maličko benevolentnější v záznamu. Je třeba to, co jsem měl na některých streamech, nevím, který to nebudem řešit, tak na Twitch jsem to na YouTube jsem to nahrál, okamžitě byl celý zamutovaný a tady to prostě v klidu prošlo, ale bylo mutovaných jenom čtvrtina toho obsahu byla mutovaná jenom. Takže jako tady jsou hodně benevolentní. Ale už to říkám dlouho, že to jsou pěkný čura, teda zlí pánové, kdyby mohli prostě zařídit nějakou multilicenci. Kdybychom si prostě vole, koupili jednoduše za 50 Eček, abych prostě to těch 15 dál koupil bych prostě multilicenci na všechno a hráli bychom si všecko. To by byla pohoda. To by, fakt jako investoval bych do toho, i když to YouTube máme úplný kulový. Hm. Jestli vyděláme za rok 600, tak jsme velký pánové. S Bukem, vole, a už přivěším, kam se půjdeme. Cože? Jako, opravdu se slyšeli správně, opravdu to je za rok, ne za měsíc. Za rok, to není za měsíc, jako říkám, vole, kdyby lidi koukali, tak se dostaneme na jiný peníze, pak se dá dělat úplně jiný věci, to už jsem tady řešil minule při nějakým lifeu sám. To je úplně jiný věci, ale bohužel. Víte, Buku, přečti ten komentář, je moc dlouhý, já se tady snažím, vole, damageovat. Ty vole. Buk dneska čte komentáře, já streamuju, Buk čte. Mně se zdá, že kámošce nějaký přišlo 6000 na účet, takže nevěděla, odkud to je. Že to nahlásila bance, jakože neví, od co to je a že banka to měla u prdele. A o pár měsíců později přišla výhruška žalobou na bezdůvodné obohacení. Zajímavý. Myslím, že to by nemělo být napadnutelný, jakože žalobou tohleto. Ale potřeba vlastně nechat od banky potvrdit, že jste to opravdu nahlásila. To udělá tak, že prostě zvedne prdel, napíše doporučený dopis a nechá si toho potvrdit od pošiště, že ten dopis byl odeslaný. A tu chvíli jsi skrytej. A vám se to takhle dělá, že jo? Ale se to problém navíc, že jo? Jasný, ale musíš jako ty dát prostě dalších, já nevím, kolik stojí doporučený dopis, 20, 30 korun. Musíš tam jít, ty vole. To mě nevadí, že dám tu 20, to bych ještě přežil. Ale sere mě, že tam musí mít, ty vole. A čekat v té frontě s těma důchodcema. Zajímavé, šklivýma. Na Twitchi na 3 dny za autorská práva, jo? Mně se to ještě nestalo. Tak ono jakože takhle. Jakože Twitch nevím jak moc, ale taky by, jakože Twitch úplně to má takový jakože víceméně boost. Ale YouTubeko většinou teda prostě ti řekne, že ono to je jako i plus pro ty autory, že jo? Že prostě
se to naklejmuje na třetí stranu a řekne se jako, že hele, tady ta hudba nebo tohle to prostě není tvůj obsah, takže prostě to nemůžeš na to nárokovat peníze a prostě to, co vyděláš z toho videa, tak jde prostě tady tomu autorovi, kterému patří ta hudba, protože jako je to blbo, že prostě dejme tomu, že ty uděláš nějaký video, jo, který prostě strávíš na tom třeba, já nevím, dejme tomu plácnu, 20 hodin natáčíš něco venku, jo, děláš nějaký videoklip, potom se s tím dáš v postprodukci ještě třeba 30 hodin, čtyři, děláš nějaký úplně mega movie a potom kvůli, já nevím, třeba půl minutě písničky, tak ti klejmne celý obsah, jo. A všechny peníze z toho autorovi té písničky, což je jaký docela blbost, že jo. Jako si klejmnou prostě úplně všechno. Ale jako, prostě je to takhle krytý, že vlastně se to klejmne pro toho autora a on z toho potom má peníze, tím co fakt málo která skupina autorů to vyloženě blokuje ty autorský práva na YouTube, protože tam vlastně můžete prostě buď zablokovat kompletně tu hudbu, nebo si prostě akorát přivlastníte všechny peníze nebo všechny výdělky z toho videa, anebo prostě tak tam ještě odstranění té skladby, anebo kompletní strike, jakože to je prostě na tvrdáka pěstím do voka. Ty vole, jsem mimo, kurva, tady už ten kus nezasahuje, nebo už mám hotovo? Já už mám hotovo. Já mám hotovo, čekám na tebe akorát. Lol. Můžeme jít dál. Tak tady máme hotovo. Půjdeme ven. Daybreaku, čekám na tebe. Takže většina lidí, teda těch autorů, tak volí spíš jako, že prostě se pod video mrdne jejich jméno, jo, a všechny výdělky prů jim, protože oni to vydělají, že jo, ještě se jakoby jejich jméno prosadí trochu. Zatímco hodně málo společností, hlavně třeba takový ty, že jo, takový ty velký skupiny, jo, většinou to vidím. A nevím, plácnu třeba nějaká taková Madonna nebo nějaký japonský kokoti, jo, takový sračky. Tak vyloženě to prostě jdou potom copyrightem, že jakmile to někdo použije, bez oprávnění, tak rovnou to blokujou, mažou, anebo dokonce dávají i ty strajky. A to jsem prakticky ještě neviděl na YouTube, že většinou ti prostě strajknou za toto, že ti jakoby nebudeš mít výdělky za to. Ale strajk jako takovej, jo, to prostě takový to tvrdý obvinění, tak to jsem ještě na YouTube pořádně neviděl. Ale jako je to možný, no. A taky to je docela dost modrčku, protože jakmile dostat, stačí vám jediný strajk dostat, jako ten tvrdý od YouTube, a už se vám zruší, myslím, že se vám zruší ten partnerství, nebo naruší aspoň minimálně. Takže potom ty výdělky jsou úplně nějak v prdeli, že nedostáváte vůbec nic. Omezí se vám upload na 15 minut pouze, takže můžete dělat jen 15 minutový video maximálně. A tohle trvá asi tak půl rok, nebo tak nějak. Možná to je docela nadlouho. No a myslím, že druhý strike nedělá nic, a pokud dáte třetí strike, tak potom můžete zamávat svýmu kanálu a je konec. A to je jakože, tady někde by měl být task, počkej. Tady. What the fuck? Tady. Aha, okej. Okay. A to už jako není vtipný a nedá se proti tomu odvolat. Že prostě rozbíjí vajíčka. Jakmile získáte prostě třetí strike, tak je konec, no. Máš ten posraný task. Tady. Tady. A YouTube to neřeší, no, prostě. Dostal si strike a nazdar, no. Já vím, že jeden čas byl docela problém s tím, že když zaváděli první content ID. Jo, teď to bylo nějak debilní určitě. Když zaváděli první content ID, tak to dost posrali. Jo, už vím, co to je, půjdeme na druhou stranu, tam to bude jednodušší, rychlejší, pojď. A my jdeme, pojď. Je to už jsem dělal tady. Jo. Takže, když zaváděli content ID nový, vezmeš tohle, vrazíš to do tohohle, prosím tě. No, zní divně, ale je tomu tak. Takže to docela pojebali, když to prvně dělali, do prdele. Takže vlastně, tím, jak zavádět tento nový content ID, což je vlastně taková ta věc, která detekuje nějakou tu písničku. A do prdele. A nárokuje na to copyrighty. Automaticky, aby to prostě YouTube nedělal ručně, že jo, logicky. Jo, musíš ho zabít, aby z něj padlo. Jo. A vlastně oni to nějak pojebali nějakým způsobem, že prostě claimovali i totální prkotiny. Že prostě stačilo, aby tam byla třeba nějaká ta, že jo, aby tam byla hudba z nějaký hry nebo něco takového. A hnedka naskočil ten, že jo, naskočil claim. A vím, že když to prostě uvedli, tak oni to pořádně nebotestovali. Tož nás nikdo nepřekvapí, protože se jedná o Google, že jo. Tak.
My jsme s tím jako problém neměli, určitě my jsme jako malý kanál, až jsme to neměli tolik a takový, jakože taky nám něco naskákalo, ale dobrý. Ale viděl jsem, že prostě kanály měli fakt obrovský problém, hlavně zahraničí, že vlastně tím, jak to všechno naskákalo, tak myslím, že máš třeba, to by stačí 3 videa na 3 strajky. A teď si vím, že prostě každý video, třeba dejme tomu máš 2000 videí a 3 videa současně najednou prostě, tím, že zavedli ten Content ID, tak 3 videa najednou z ničeho nic se prostě klejmnuli na ten tvrdý strike. Což je automaticky okamžitě vlastně smazání celého kanálu, takže prostě luskutí prstů se smazal celý kanál. To bylo těžší strašně, vole. No jenže oni to, viď, že oni pohledně proti tomu nemohli nic dělat, protože to je oficiální a nemůžou proti tomu nic udělat extra, že jo. Naštěstí YouTube mělo nějaký zálohy, ještě to nějakým způsobem zachránilo, ale dost lidí přišlo buď o velkou část odběratelů, anebo rovnou to o celý kanály. To byly dost lidí nasraný. Tak jako abych byl taky, jo, taky bych jako podochcení. No, protože klasický ty, že klasický strajky nedostáváš jakoby ze vteřiny na vteřinu, prostě to je tím, že ti doklejme nějaký video, že jsi něco posral, a ještě dostaneš strike, ale nic se extra neděje, jakože ano, jsi nasraný, že prostě se to pojebalo, ale dostaneš třeba jenom jeden. Zatím to takhle, jak to uvedli ten nový systém, který všechno poklejmoval, jo, tak to udělalo prostě všichni najednou, že jo. Do prdela jsi mu nesebral? Já nevím, tam sbíráš jako ty malý vázičky. Já vím, takže to udělali najednou, hodně kanálu šlo jaký tak. Tak říkám, nám to na šestí vyhlo. No a tady jak píše, Kirarakun, dobrý. Tak taky se hodně stává, že prostě jsou falešní společnosti, které si prostě klejmují, že to je jako s tím jsme měli taky velký problém jeden čas, že prostě do nás šli jakože fakt tvrdě, že tam klejmovali hromadu videí. A to, jedem dál? Jo, že tam máme prostě nějaký copyright, přičemž ten copyright vůbec nevlastnili, jo, což je taky docela... Městky sere tohleto. To nemá tebe, Bugu, to nemá tebe. Že vlastně, je to hnus, že si vlastně někdo založí nějakou společnost a teďka klejmuje, že to prostě, tady ta hudba je jeho. Prostě využije toho, že ta hudba není nárokovaná nikým, tak se jakoby přivlastní, když nevím, jako, jak to prostě udělá jakoby přes papíry s YouTubem, že prostě, jakože dokáže, to je prostě jeho. Že jinak by takhle mohl klejmovat úplně každý, že jo, každý debil, že prostě, hele, tohle to je moje, vole, vylejte mi prdel. A že potom to je slovo proti slovu, že jo, jenže jak oni dokážou, že to je fakt jejich, že jo, aby to mohli klejmovat, nevím. Ale to hnus, my jsme se už s tím několikrát setkali, jo, že prostě nám napadali videa a klejmovali, a my jsme potom museli, jakoby, se bránit zpátky, že prostě je to... Dolů, doleva. Jo, že to je nepřímý claim, že ty práva opravdu vlastníme, že ten, kdo nás klejmul, tak je prostě fake. A YouTube se s tím nějak extra hlavu nedělá, to má tak nějak uprdele. Jo, a moc tohle to neřeší, což je taky docela smutný. Ale to je Google, nebudem pohoršovat YouTube, protože původní tvůrci YouTube byli v pohodě. Tohle sere akorát ten, že jo, tohle sere Google. Píši mi, nejde něco řešit. A reaguju na ten komentář, ty nevšímej. No, teď zase budeš povídat ty. Ne, já odpočívám, si tak hezky rozpovídáš, že musím nechat odpočinout, a nechci to kazit, že si stěžoval, že já s tě, vole, to uzurpuju. Jo, uzurpuješ mě. A to je zrovna, vole, téma, který jsi rozjel a který jsi vlastně ty jakoby nejvíc s názvou hrabal, a tady jich je. No, taky, já už tam, možná taky, já jsem to řešil. Co si hitnu, no, tak jako jsi měl přístup na kanál, hitni si aspoň. Já mám nahitovaný přes plošňa. No hlavně to všechno řeší anglicky, že jo, že tohle neřešíš většinou. You speak English. Nine. Tak já speakuju, prej. Speakuješ. Sprechen Sie English. Sprechen Sie English. Sika si volám masnýho golema. A jako fakt se proti tomu špatně bráním, že to je potom slovo proti slovu, že jo. A potom tři nejhorším prostě musíš kontaktovat toho původního. Majitele, jako jenom vsuvka, jo, promiň Buku, teď si vem, kdybych se já rozhodl klejmovat GTčko. Ale jako a pozor, jako... mám těch videí tam mám přes 300 svých. To by si užili, chlapci, jo. To jo, no. A to už potom mám protože už je na nějaký ten strike si myslím, takový hodně klejmování pro ně, jo. A nejsem si jistý, jo. No, nevím. To by ale měli problém. Každopádně, tam nic musíme. Mohl, no. Je klejmovat, jo. Jdem na to, pojď, jdem na to, budeme svítit, ne, jebuje, vole.
máme v GG. Ne, ale jako, jako příklad, jo? Jde to velmi jednoduše, nebo taky další, o čem jsem mluvil před chvílí, tak vlastně si můžeš založit nějakou fakeovou společnost, jakože třeba, vole, nevím, Mediánek, Prdiánek, vole, si uděláš společnost na YouTube, vole, si zaregistruješ. Nevím, jako, jak je to prostě papírově, protože to všechno musí mít prostě, podle mě, všechno musíš mít doložený nějakýma papírama. Že to je prostě, že opravdu jsi nějaký vlastník tohodle, nevím, super, jak to přitáhnu, super. Aha. Nevím, jako, jak tohle to prostě YouTube řeší, jo, ale prostě dejme tomu zjednodušeně, že si založíš takovou nějakou, jakoby společnost, máš o toho? Vlastní. To zabijeme tohle z buzíšuka a jdeme dál. Tady pojď. No. Jo. Takže jako by si založíš nějakou takovou na voku společnost a založíš to na YouTube a teďka prostě řekneš YouTube, hele, tenhle content je můj, tenhle je tenhle, jo, takže teďka jakmile se objeví nějaký ty, nějaký content ID, jo, tak prostě to začne klimovat pro tebe a teďka ještě potom můžeš postupně jít procházet YouTube a třeba řekneš si, teď toho YouTubera nemám moc v lásce, ty vole, to je docela takový zmrt trochu, jo. Je, hilakové, vole. To já se neprojdem, kurva. No neprojdem? Asi myslím, že to asi nebudem. Ne. Tak je zabijeme, když už nás napadli, ne? Jo. Takže jako si řekneš, tohle YouTubera nemám moc rád, tak mu trošku zatopím. Tak prostě vezmeš tu svoji společnost, tak jakoby fiktivní, co jsi udělal. A vlastně půjdeš a budeš klimovat. Hele, tohle, tady ta část, jo, tak tady mu hraje nějaká písnička, tak to je moje písnička. Hele, tady má kus nějaký hudby ze hry, to je taky moje, tato si taky jakože nároku práva. Tak mu to naklejmuješ a YouTube prostě řekne, hele, ty jsi prostě společnost, která prostě vlastní nějaká práva, tak jo, my ti to prostě povolíme, strike. Protože to je strike, ne, ale většinou to je prostě ta schoda třetích stran, jo, a prostě ti to jakoby povolej ten claim. A teďka prostě ten borec, který mu to naklejmoval, tak prostě nad tím smutně sedí a říká, ty vole, když tohle to je nějaký NCSko, ty vole, tohle to je můj hlas, tak co mi tam kurva klejmuje, proč mi tam vole kurva klejmuje do prdele, tam jsem musel jít spod vnitřkem. Ty vole, já jsem ty koukám, já jsem zapomněl, že jsem testoval 60 FPS a nenastal jsem 30 vole na stream. Já jsem kus kokota, ty vole, dneska failíš, to se dívej. Kurva, kudy jdeme? Aspoň to mají maličko to, kvalitnější dneska. Ale vytížení na 100%. Takže tohle můžeš bys jako relativně klidně mohl udělat, že prostě takhle to naklejmuješ. No a pohodička, že jo, prostě. Stres. Potom budeš sypat prach jako prase, ten chudák, který ho naklejmuješ, ty jak si bude teda vlastně, jakože co to je za čurák a co tam klejmuje, vole, že to není jeho, vole, že na to nemá vůbec žádný nárok, jo, a ty tam budeš vysmátej, protože YouTube je prostě kokoti, jo, a prostě to tak nechaj, že jo. A samozřejmě ty peníze, co by šly jemu, tak jdou tobě. Jakož to vlastníkovi té společnosti. A ono to jde pak hodně rychle, tohleto. Do prdele, to jsme se zase zaběhli, vole, jako kocky. No nevím, prej nefunguje med, tyhle. Ne. Ne, čekneš to? Až někam ve nějaký klidnější oblasti doběhneme? Nefunguje. Já se nyní zapěje, vlo. A funguje vůbec Twitch? Jo. Vysíláme vůbec? Jo. A asi není to, no, asi není. Zaplý revlo. Já jsem ho zapínal na začátku streamu. Jo. Mhm. Potřebuji tady projít, vole. Drží se u mě někde? Mhm, vidím tě. Jako já jsem tam taky viděl revlo, ale asi se deaktivoval nějak. Kokot. Pách, ty jo. Nejpínal jsem ho, ale. Tak ho zapni zase. Abys mohl klimovat, tak bys musel mít tu společnost, aby to šlo tobě. Jako samozřejmě klimovat můžeš taky, i bez společnosti nějaký nebo tak, že jo. Jenže za prvý musíš mít nejdřív nějaký pádný důvod pro klimování, přičemž půlka těch klimů, co tam dá udělat, tak je jakoby seriózní nahlášení, jako přes normálně nahlášení zneužití. A to všechno podlíhá už jakože klasickým právům, že jo. Jakože právu svobod a takový prostě sračky. A je to fakt jakoby vážný obvinění proti daný osobě, kde uvádíš svoje jméno, jo, a je to prostě podložený zákonama. Jakoby prostě, víš, kdyby to bylo prostě nějaký zneužití ve videu nebo napadení identity a takový věci, že jo. A jako Buk, to fakt krás neužíváme. To jsou to prostě seriózní obvinění. Jo. A druhá půlka je prostě takový to,
Ale ty vole, tak prostě tohle je sice nahlášení, jo, ale prostě je to tvůj problém, tak prostě si ho plochni ten kanál a mě ho uprdela, prostě ne, jakože to na, ten systém nahlašování je fakt, fakt stupidní na tom YouTube. Špatnej, špatně vymyšlený. Hodně špatnej. Je to dementní prostě, no. Co vám budu povídat. Ale jako samozřejmě přes nějaký fake jména, takový nějaký srance, tak bys to jako klidně mohl reportnout. Jenže my se tomu jednoduše ubráníme, protože YouTube to projde a uvidí, že jakože tady nic závadného není, jo, že jsi prostě kecal, jo. A jako hudbu mám puštěnou NCSko, ale... A problém budeš mít ty, ne my, protože ty vlastně, to je to samé, jako kdyby si prostě šel na policii a snažil se prostě říct, jakože hele, tamhle větřík mi ukradl tohleto, jo, bylo to moje. Já nic more vole, já jsem to nebyl, more, nic more. A teďka prostě se snažíš někoho falešně obvinit jako v reálu, třeba kdyby si šel na policii a tak. Takže prostě bys to prostě měl následky a YouTube to řeší tak, jakože... Terán, pičo, veterán. Poprvý ti prostě řekne jako, hele, jsi debil. Podruhý by ti řekl, myslím, že něco jako, že prostě už ti zavře kanál, že ti ho blokne. A když bys to opakovalo, tak potom už na tebe i vznesou jakože normálně legální stížnost, jo. A to už potom není prdel. Jakože tady už to fakt jde přímo do těch práv a vyloženě na tvou osobu. Jo, takže... A věř mi, není tak jakože těžký zjistit, kdo seš. Věř mi, že ne, jakože ano. Neříkám, že já bych prostě dokázal jako říct, hele, židličko, ty seš teďka ti vyjmenuju tvé jméno, tvoji adresu a tak. Ale třeba borci od Google, jo, co mají prostě českou pobočku, tak fakt nemají problém prostě zjistit podle účtu, na koho je to registrovaný, kontaktovat providera a provider prostě poskytne informace o tobě. Přesný. I s adresou, jménem a vším, takže... Není to, tak jakože... Fakt jakože jsi anonymní a na internetu můžeš si dělat co chceš, tohle to fakt zabíhá do těch práv a takových věcí. No znamená, že máš nějakou veřejnou IP adresu, po případě jsi trošku zručnější a využíváš nějaký šifrování nebo přesměrování adres, ale kdo mezi náma to umí, to prostě umí jenom pár lidí to dělá. A to jsou lidi, co se tím částečně podle mě živěj. A kdyby jsi jel přes proxy, tak to bys musel prostě úplně všechno mít úplně nový kanál, jít vyloženě přes proxy. Jo, ale víš co, tak to třeba dělají lidi, co jsou zběhlí a doopravdy, vole, umějí se nějakým způsobem v tom chodit. Já mám lag. Právě ve hře, aha, net. Padá mi net. To je spíš. Net mi padá. To je prdeli. Net. Možná jsem venku. Neomlouvám, to už mi padá net, nevím proč. Wow.